tady po této přestávce. Možná. Je to otvárný křeček nebo skuran? Křeček a skuran první dvě místa. Já nejdu do malého. Já na kamhle jste pokrátě musím trošku zabrat, protože to předchází musí jít to tak nějak. Já nejdu do malého, takže... Nezvládnu. Takže skurana jednice, křeček. Skurana jednice, křeček.